V návrhu kuchyně chybí obklad pravé stěny. Pro jeho vytvoření použijeme funkci obklady. Klikneme na ikonu obklady a na kurzoru se nám objeví velký osový kříž. Tímto křížem definujeme rovinu pro obklady. V našem případě se jedná o pravou stěnu. Klikneme tedy do třech vrcholů této stěny. Nyní definujeme oblast obkladu. Červená křivka znázorňuje hranice pro obklad. Začínáme na horní hraně pracovní desky, postupujeme dále na spodní hranu horních skříněk za digestoř a přes druhou část horních skříněk se vracíme k počátečnímu bodu nad pracovní deskou. Oblast musí být uzavřená. Po uzavření oblasti vybereme obklad z nabídky a zadáme generovat. Nastavíme pohled a zkontrolujeme vytvoření obkladu na pravé stěně. Vidíme, že obklad je vytvořen. Nyní vytvoříme dlažbu podlahy. Nejprve musíme nastavit pracovní rovinu na podlahu. Klikneme tedy na pracovní prostor, pracovní rovina a podle plochy zadáme plochu podlahy. Aktivujeme funkci obdélník a vymezíme prostor dlažby na podlaze. Výběrovou šipkou označíme obdélník a klikneme na ikonu Generátor sestav. V obkladech vybereme kategorii podlahy, zvolíme barevné provedení a nastavíme parametry, například úhel 45 stupňů. Klikneme na Generovat. Opět zadáme nastavení pohledu a zkontrolujeme vytvořený obklad pomocí renderingu. Dlažba na podlaze je vytvořena. Stejným postupem jako podlahu můžeme vytvořit také strop. Pracovní rovinu musíme nastavit na horní plochu zdí. Poté zde vytvoříme obdélník, který definuje hranice stropu. Výběrovou šipkou označíme obdélník a klikneme na Generátor sestav. V obkladech vybereme kategorii strop a zvolíme barevné provedení omítky. Opět nastavíme kameru a zkontrolujeme celý interiér.